Dobré odpoledne. Omlouváme se za krátkou delší pauzu na začátku dnešního bloku expertů, která byla způsobena maličkými technickými závadami, které dnes neumožňují streamovat, ale záznam bude pořízen, takže myslím, že zas tak velký problém to nebude. Tak po minulém týdnu, kdy jsme tady měli téma digitalizace zvukového dědictví, se kterým přijela paní doktorka Horová, tak dnes budeme v oblasti digitalizací pokračovat, protože si myslím, že je to téma, o kterém je co vám říci, a nejenom protože oblast třeba digital humanities a dalších takových témat, která patří do našeho oboru, jsou teď hodně žádaná a je to oblast, které bychom se měli více věnovat. A tak já jsem vlastně přemýšlela, jak ten blok zpestřit o další oblasti, které se digitalizaci kulturního dědictví věnují, a oslovila jsem pana magistra Hosáka, který byl tak laskav a přijel ze studijní a vědecké knihovny v Hradci Králové a bude dnešní přednášku vést na téma digitalizace regionálních dokumentů nebo regionálního kulturního dědictví, což si myslím, že je zase velmi zajímavá oblast, protože jak tak víme, nebo víte, tak naše republika má těch regionů zajímavých velké množství a určitě každý z nich může přinášet do mozaiky paměti a dědictví paměti hodně důležité informace, nejenom proto, abychom je měli uložené, ale abychom s nimi dokázali třeba i nějak pracovat. Takže doufám, že tahle ta témata pan magistr Hosák dnes před vámi otevře. Děkuju, že jste přišli v tak hojném počtu, a doufám, že bude nějaká aspoň trošku bohatá diskuze na závěr. Předávám panu magistrovi slovo. Jo, tak děkuju moc za slovo. Je už tady zaznělo, mé jméno je Ladislav Hosák a připravil jsem si pro vás přednášku na téma od analogu po digitál a ne jak digitalizujeme ve studijní vědecké knihovně v Hradci Králové. Slyšel jsem už tady od mé předřečnice, že většina z vás jsou knihovníci nebo studenti zaměření na knihovnictví. Z toho mám radost. Určitě budete vědět, až budu mluvit o nějakých záznamech a tak zhruba o co se jedná. Já tady akademicky nejsem vystudovaný knihovník, můj magisterský obor se jmenoval počítačová podpora v archivnictví, což si asi dokážete představit, že ta digitalizace do toho přece jenom spadala. Když já jsem studoval magisterský obor, tak jsem měl podobný předmět jako vy. Seděli jsme v místnosti, zvali jsme si hosty a různé odborníky z praxe, oni jezdili a říkali nám, jak oni fungují, jak oni digitalizují, co oni budou digitalizovat. A v té době z řad jak teda studentů, tak i vyučujících padlo mnoho dotazů na to, jak teda digitalizovat, co to pro ně znamená. Protože to byla doba, kdy se v té době aktualizoval archivní zákon a najednou archivy musely začít přijímat digital born dokumenty, čili elektronické dokumenty, museli publikovat svoje digitalizované materiály v nějaké elektronické badatelně, ale jak na to, to jim nikdo neřekl, to se teprve muselo zjistit. No, jak se s tím archivy poprali, tak to tady určitě nebudu zmiňovat, budeme mluvit o knihovnách a o tom, že pak na ně vlastně přišla ještě další murová rána jménem GDPR, která se knihovnám téměř vyhla, to už je úplně jiný příběh. Nicméně teda nebudeme mluvit o archivech, budeme mluvit o tom, jak digitalizujeme my ve studijní vědecké knihovně v Hradci Králové. Vidíte nějakou osnovu toho, co vám budu povídat, čili jak jsme my jako digitalizační pracoviště vznikli. Proč tomu vůbec chci mluvit, nebojte, má to velmi dobrý význam a velmi dobrý smysl. Bohužel to, jak krajská digitalizační pracoviště vznikala, má velkou podobu na to, jak fungují dnes, co digitalizují, jak digitalizují, v jakých objemech, jak jsou vybaveny. Tak tohle ode mě uslyšíte. Pak budou zmíněny regionální dokumenty, tedy co digitalizujeme, jak vybíráme materiály, jak už přímo digitalizujeme. A pak přijde to nejzajímavější, co s těmi digitalizovanými materiály děláme, jak je prezentujeme, jaké máme výsledky, čeho jsme dosáhli. A nakonec nějaké příležitosti do budoucna a k zamyšlení. Tak, jelikož už jste tady měli hosty, kteří s vámi o digitalizaci mluvili, tak asi nebudu zmiňovat tady, proč digitalizujeme, co to je digitalizace. Jenom tady zmíním, že v podstatě definice je jednoduchá, převod jakéhokoliv materiálu do digitální podoby.
To už vám může také mě napovědět, že způsob, jak dělat tu digitalizaci, je opravdu hodně. A jinak digitalizují knihovny, jinak digitalizují archivy, jinak například digitalizují i univerzitní knihovny, které také chtějí publikovat na internetu kvalifikační práce svých studentů. A to, jak tedy digitalizujete, to, co přesně pro vás ta digitalizace je, vychází z toho, jak vy jste vybaveni, jak vy jste vznikli a to, z čeho vy pocházíte, který projekt vám dal peníze. V našem případě u naší krajské knihovny se jakoby vracíme tady asi do doby teda svého magisterského studia, kdy tedy nejenom archivy, ale i knihovny začaly digitalizovat a kdy i krajský úřad, čili v podstatě náš zřizovatel, najednou dostal novelou zákona příkaz, že on si musí pořídit nějaký systém pro elektronickou spisovou službu. Jestli nevíte, co to je spisová služba, v podstatě je to oběh dokumentů v organizaci, velmi jednoduše řečeno. No, zatímco úřad se dokázal velmi dobře poradit s fyzickým dokumentem, nějaká poratelna, někomu přišel na stůl, někdo vyřídil, zůstal v příruční knihovně a pak asi odešel do archivu, tak elektronicky to bylo složitější. Najednou museli naši zřizovatelé se sami digitalizovat, pořídit systémy, které jim v tomto pomohou. A právě v těchto projektech, jelikož na tyto investice si kraje psali projekty, takzvané krajské digitalizační projekty z IROPu, tak právě tam jsou naše kořeny naší krajské digitalizace. Já vám tady velmi zkrátce ukážu, tady máte v podstatě screenshot z našich webových stránek našeho kraje, našeho zřizovatele, a tam uvidíte, co o tom projektu náš zřizovatel psal. Cílem projektu vytvoření a údržba nástrojů digitalizace a ukládání dat na území kraje. Proč ne? Digitalizované a uložené dokumenty, co s nimi? Měla by vzniknout krajská digitalizační jednotka, krajská digitální spisovna, která nakonec byla, vlastně většina toho projektu byla právě krajská digitální spisovna, nějaké krajské digitální úložiště a tak dále. No, pokud se na to podíváte, zní to moc hezky, ale je tam několik poměrně značných problémů. Chybí tam slovo knihovna. Já jsem vám řekl, že v podstatě v tomto projektu je teda nějaký kořen našeho digitalizačního pracoviště. Slovo knihovna tam není. Byla tam zmíněna krajská digitalizační jednotka, což vám za chvíli ukážu, že se nás opravdu týká. Nicméně, to slovo knihovna, digitalizace v dalších institucích zřizovaným krajem, to tam opravdu chybělo. Co tam dál není zmíněno? Pracovní úvazky. Digitalizace je proces náročný, lidi potřebujete někoho, kdo vám bude skenovat, popisovat, zpřístupňovat data, prezentovat data. Také potřebujete tento provoz mít pokrytý náklady. Ve chvíli, kdy vy si vypíšete a vytvoříte projekt, proč ne? Projekt má nějakou dobu, po kterou běží. Ve chvíli, kdy projekt skončí, vy nemůžete zhasnout světla, zavřít dveře a předstírat, že digitalizace skončila. Chcete pokračovat, jak to pokryjete náklady? Co tam dále nebylo příliš zmíněno? Uložiště. Bylo tam zmíněno jenom okrajově, což v praxi znamenalo, že bylo vyčleněno pro naše potřeby pár terabajtů někde v krajském technologickém centru, což, jak za chvíli zjistíte, pro nás opravdu není moc. Že by se uložiště mělo rozšiřovat ani slovo, zálohy dat v podstatě žádné. A co budeme dělat za pár let, až ten objem dat naroste? Až budeme opravdu digitalizovat, až budeme mít sumu dat, až budeme mít zdigitalizovanou část našeho krajského kulturního dědictví, copak, kam teda to dáme. No, ani slovo, nicméně, my jsme měli aspoň to štěstí, že tady výstupem našeho krajského digitalizačního projektu bylo oddělení digitalizace v naší knihovně, je to místnost, pak vám ukážu část fotek z té místnosti. Místnost vybavená v tuto chvíli dvěma skenery, jsou tam počítače, máme pracovníky, kteří skenují a digitalizují. Takže my jsme v podstatě dopadli poměrně dobře, máme vytvořeno pracoviště. No, jelikož ale jsem zmínil, že ty projekty byly krajské, krajů máme několik, tak vás už může napadnout, že ne všude to dopadlo tak, jak to dopadnout mohlo. Takový trošku, a teď, jestli je tady někdo z Pardubic, promine, nechci si z ní dělat srandu, bohužel Pardubice, krajská digitalizace nedopadla pro jejich krajskou knihovnu příliš dobře.
A jejich projekt vypadal zhruba takto a můžete si přečíst, že tam byla zmíněna digitalizace knižního fondu. To nezní zase tak špatně, nicméně bohužel v praxi došlo, pokud se dál proklikáte těmi dokumenty, k digitalizaci nějakých, řekněme, 50 tisíc stránek regionálních dokumentů. Skenery, myslím, pořízeny nebyly, pracoviště vybaveno nebylo. A to v podstatě není dobře, pokud chcete digitalizovat a váš zřizovatel vám takto neposkytne podmínky pro práci, ani vás v podstatě nevybaví, tak to bohužel Pardubický kraj dopadl v tomto velmi špatně. Co se ostatních krajů týče, v některých krajích byla situace řešena tak, že na krajském úřadě, typicky na krajském úřadě, vznikla místnost, která se jmenuje Krajská digitalizační jednotka. To je tady místnost, v ní je počítač, skener a jakákoliv krajská paměťová instituce, teda knihovna, archiv, se můžou sebrat, přijít tam, co chtějí, to si naskenují a pak se zase seberou, knížky si odnesou a taky ty zdigitalizované data. Takže co se tedy té krajské digitalizace týče, v podstatě každý kraj je na tom trošku jinak. Jak moc to naší digitalizaci v České republice pomohlo nebo uškodilo, pomohlo asi ne, jak moc uškodilo, to teprve budeme muset zjistit. Ale v podstatě teďka mohu říct, digitalizuje každá nebo téměř každá krajská knihovna a každá trochu jinak. Každá k tomu má úplně jiné podmínky. Co se tedy nás týče, tak už jsem vám řekl, že jsem tady přijel ze studijní vědecké knihovny Hradec Králové. Jak my zapadáme do toho procesu digitalizace, to jsem si tady vybral obrázek, který už se říká vydá za 1000 slov. Každý rok koncem listopadu, začátkem prosince se v Praze v Národním archivu koná konference Archivy knihovny muzea. A každý rok na té konferenci má pan inženýr Aleš Brožek příspěvek, ve kterém se věnuje vyhledávání v digitálních knihovnách českých knihoven, v digitálních knihovnách Kramerius. A každý rok tam má příspěvky a má tam zmíněná čísla, kolik každá knihovna narostla, v uvozovkách narostla, čili kolik toho digitalizovaného materiálu vyprodukovala. Můžete tam vidět, že na vrchu Národní knihovna České republiky a Moravská zemská knihovna, dvě velmi výkonná digitalizační pracoviště. Na třetí pozici, tedy v mé, což je v podstatě německý projekt tady pro studium našeho regionu. A na čtvrtém místě jsme právě zmíněními jako tady vlastně nejvýkonnější krajská knihovna. Neříkám to proto, abych se chlubil, ale říkám to proto, abyste si uvědomili, že, jak jsem vám říkal, že každá knihovna je na tom trochu jinak, má trochu jiné podmínky, tak my na to máme podmínky, tedy pro digitalizaci fondu, poměrně dobré a dokážeme digitalizovat poměrně úspěšně. Takže i pokud budete mít jakoukoliv otázku, nebojte se zeptat, netvrdím, že budu schopný odpovědět na všechno, ale naše pracoviště je poměrně výkonné, máme docela přehled, takže pokud budou nějaké otázky, nebojte se ptát. Tak, teď jenom zhrnout rychle současný stav, čili naše oddělení digitalizace SVKHK. Jsme 4 pracovníci, máme k dispozici 2 knižní skenery, formát A2 a formát A1. Formát A1 novější pro digitalizaci velkoformátových předloh. Naše digitální knihovna obsahuje v tuto chvíli 1,6 milionu digitálních objektů, s tím, že jeden digitální objekt pro vás znamená jedna stránka, takže 1,6 milionu stran, nějakých 3200 monografií, 300 titulů, periodik. Měsíční přírůstky, čili kolik digitalizovaného materiálu my jsme schopni nahrát do digitální knihovny každý měsíc nějakých 10 až 12 tisíc stránek. Někdy výrazně více, někdy o něco méně. V praxi, co digitalizujeme? Digitalizujeme regionální dokumenty, či monografie a periodika z oblasti našeho kraje v jeho současných hranicích. Tady přichází první jakoby klíčové slova, co ty regionální dokumenty. Když probíhaly krajské digitalizační projekty, tak se krajské knihovny sešly a vznikla neformální dohoda, že každá krajská knihovna bude digitalizovat svůj vlastní region. Proč to vás může napadnout poměrně jednoduše? Protože ve chvíli, kdy každá krajská knihovna bude digitalizovat vlastní region, tak po několika letech práce by optimálně měla tedy být digitalizovaná celá Česká republika, respektive kulturní dědictví z celé České republiky.
Ta myšlenka nebyla vůbec špatná. Bohužel, jak už jsem řekl, každá knihovna má, teda vznikala digitálně, no, co se toho jejich digitálního pracoviště týče, trošku jinak, má jiné podmínky, jiné fondy. Například chci říct, oblast Sudet, které jsme se tady bavili před přednáškou, poměrně specifická. Bohužel často tím, že když se změní režim, když došlo k nějakému, řekněme, politickému problému, knížky se pálily, knížky se odvážely do jiného města, do jiného kraje, kde může mít režim někdy více pod palcem. Takže nejenom, že teda každá knihovna může, nebo každá krajská knihovna může digitalizovat jinak, ale bohužel ne všichni i mají k dispozici ty fondy, které by k dispozici mít mohly. Proto tedy digitalizujeme regionální dokumenty. Každá krajská knihovna by si měla digitalizovat to své krajské rodinné zlato. Tedy regionální dokumenty. Co to je? Už se vám předestřel. Dokumenty, a jedno jestli jde o monografie, periodika, případně vysokoškolská skripta, které se týkají historie, geografie, politického vývoje kraje, dokumenty, které vznikly z činnosti místních osobností, osobností, které se v kraji narodily nebo působily, ale také díla o nich, díla o těch osobnostech. Znamená, v našem případě Královéhradecký kraj má to štěstí, že značná část českých literárních velikánů pochází od nás. Knížka třeba o díle Karla Poláčka je v podstatě náš regionální dokument. Proč je digitalizujeme? Jakékoliv jiné digitalizace dva hlavní důvody. Ochrana a zpřístupnění. Hromada těch regionálních dokumentů fyzicky už po nějakých třeba 100-150 letech na tom nemusí být nejlépe. Tím, že my ji zdigitalizujeme, zachytíme ji podobu ještě v době, kdy se, když to řeknu jednoduše, dala přečíst. A dalším důvodem zpřístupnění, to vám ukážu za chvíli, až se budeme bavit o tom, jak je velká návštěvnost naší digitální knihovně. Uvidíte, že k našim regionálním knížkám se může dostat velmi jednoduše stovky, v některých případech tisíce lidí. A že se tam dostanou, že si ty knížky přečtou. To prostě jedna fyzická knížka, která leží v nějaké městské knihovně, není schopna fyzicky pokrýt tento zájem. Další důvod, jsou to knížky vzácné. Mnohdy tyto publikace vycházely ve velkých nákladech, desítky, stovky kusů, bohužel zub času, občas politika a občas prostě lidský nezájem způsobily to, že v dnešní době máme z regionálních dokumentů k dispozici třeba 2 nebo 3 exempláře. Jsou knížky třeba o historii města, které, nebo deníky, které popisují dění v nějaké době. Rozeběhly se po republice, byly vydány mnohokrát a dneska už je najdete třeba jen v 1 nebo 2 malých městských knihovnách. Dneska už jsou vzácné, i když v podstatě v době svého vzniku vzácné nebyly. Jsou unikátní tématikou, datem či okolnostmi vzniku. Regionální dokumenty se často právě používají jako materiál pro studium historie regionu, studium historie města. Je to výpověď o nějaké určité době. Ať se bavíme o nějakém třeba historickém průvodci, který vám řekne, kde v dané době byl krámek, kde se scházeli pantátové na pivo, kam chodili na výlet. To všechno jsou unikátní materiály, které jinde než v těch regionálních dokumentů pravdu nenajdete. A další bod, lidé o ně mají zájem, jak už jsem vám slíbil, ukážu vám za chvíli, opravdu o ně lidé mají zájem. Tak. Teď přichází takový drobný problém a to, co je to region. Já vám slíbím, že já vás nechci utopit v semantice, protože když jsem se bavil o těch regionálních dokumentech, tak co je to ten region, za chvíli se s váma opravdu nebudu bavit, co to jsou dokumenty. Ne. Teďka je taková krátká sekce přednášky, kde já vám v podstatě zkusím nastínit jednoduchý problém, který se dá shrnout do věty, kde skončily naše knížky. Kde skončily ty naše regionální dokumenty. Jak vám ukážu, hranice se měnily. Měnily se hranice krajů, okresů, měnila se síť knihoven. A v podstatě velká část těchto změn měla ten následek, že knížky,
které dneska patří do vašeho regionu, skončily někde jinde. V jiném městě, v jiném okrese a brzy v jiném kraji. A takovým velmi specifickým případem jsme právě my, Královéhradecký kraj, zvíte se hnedka za chvíli proč. A zatímco mnohé kraje by v podstatě toto nemuseli řešit, tak my ano, protože my máme ve fondu mnoho knížek, které by na první pohled nemusely být naše. No, ale zpátky k přednášce. Co teď digitalizujeme? Materiály vydané od roku 1800 a mladší. Mohli bychom digitalizovat materiály starší, trošku z toho podezírám kolegyni, oni nám nechtějí moc ty materiály starší roku 1800 půjčovat. Já podezírám z toho, že v minulosti až příliš barvitě popisovala destruktivní digitalizaci, a že dneska se trošku bojí, že když nám ty knížky půjčí, tak oni přijdou, což jako není pravda, ale bohužel zatím nám tyto knížky nebo starší publikace půjčovat příliš nechtějí, ale to se podá. Prozatím ale naše hranice rok 1800 a novější. A za tu dobu se ten náš region hodně změnil. Nemám tady ani pro vás připravenou žádnou mapu, berte to opravdu jenom takovou ukázku, co všechno se mohlo změnit a jak rychle se to mohlo změnit. Roky 1848, tehdejší Hradecký kraj, hranice velmi podobné těm dnešním, jenom naše západní část, Sobotecko, spadla pod Boleslavský kraj. Tehdy Boleslavská kraj, ano, Mladá Boleslav. Že by to dnes mohlo být kraj, se vypadá trošku neuvěřitelně, kde si byl. Roky 48 a 62 náš kraj byl v podstatě rozdělen na půl. Náš Hradecký kraj přišel svoji západní část, vznikl takzvaný Jičínský kraj. Jičín, jestli nejste přiškovaním zeměpisem, město 45 až 50 km na severozápad od nás. Nicméně, aby to tehdejšímu Hradci nebylo líto, dostali jsme část území, které na východě dnes patří až Pardubickému kraji a opravdu jsme tehdy sahli téměř až na Moravu. Tato reforma vstoupila v platnost 55. za pár let zrušena. První republika naštěstí kraje se neřešily. Problém přichází až po druhé světové válce. Roky 49 a 60 Hradecký kraj opět byl velmi podobný tomu dnešnímu. Jenže reforma 60. léta, tvorba velkých krajů, přinesla pro nás jeden drobný pro nás přínos, pro naše sousední kraje drobný problém. A to vznik velkého východočeského kraje. Ten zahrnoval. Náš dnešní Královéhradecký kraj s pěti okresy, čili Hradec, Jičín, Trutnov, Náchod a Rychnov na východě. Součástí našeho tehdejšího kraje byl i celý dnešní Pardubický kraj, čili okresy Pardubice, Chrudim, Ústí nad Orlicí a Svitavy. Také jsme z Liberce, který je na severu, přebrali okres Semily a aby to nebylo málo, tak ještě z Vysočiny okres Havlíčkův Brod. Takže co to je tedy náš kraj? Co to je ten náš region, ze kterého my máme digitalizovat ty materiály? V našem případě byl trošku problém, protože takto velký východočeský kraj měl pro nás ten následek, že po jistých peripetích v průběhu dějin nakonec krajskou funkci vykonávala tehdejší státní vědecká knihovna Zdenka Nejedlého, dnešní studijní vědecká knihovna v Hradci Králové, čili regionální literatura z těchto okresů skončila v našem fondu. A nebylo to tak ani od počátku, naše knihovna vznikla 1949, fungovala jako státní vědecká knihovna, která v podstatě sbírala nebo budovala odborný fond, ani jsme nebyli krajská knihovna, to byla vlastně dnešní městská knihovna, fungovala pod názvem, myslím, Krajská lidová knihovna, pak jsme byli sloučeni na dva roky, knížky jsme dostali my, pak jsme se zase s nimi odloučili, my jsme dál pokračovali jako státní vědecká knihovna, oni byli krajskou knihovnou, až nakonec oni byli degradováni na okresní knihovnu, my jsme zůstali krajská knihovna. Proč to říkám? Tohle je třeba něco, co by archiváři měli znát, nějaký vývoj institucí, co to pro ně znamená, kde skončily ty materiály. To z toho důvodu, že archivy nemají k dispozici takovou krásně jednoduchou službu, jako je meziknihovní výpůjční služba. Pro archiv, pokud vy potřebujete materiály a ty materiály jsou v okrese v jiném městě, nemáte nic jednoduššího, než si tam dojet a na ty materiály se fyzicky podívat. U knihoven je to trošku složitější, my ty knížky můžeme půjčovat, jenomže už to jsou knížky z našeho fondu, už to jsou knížky, které jsou tady v podstatě naše. A my si můžeme říct, že budeme digitalizovat a že už třeba nikomu nechceme půjčit.
No, řečnická otázka, co je tedy náš region? Brát naše současné hranice, anebo se můžeme pustit i do digitalizace knížek z území, které v podstatě dneska nejsou naše? Můžeme si tedy vybrat, buď budeme digitalizovat všechno, a že bychom v podstatě mohli, protože například ze Semilska, z těch regionálních dokumentů máme opravdu hodně, Řečnická knihovna v Liberci toho z těch Semil opravdu nemá, to náš okres, ty knížky skončily u nás. A nebo se můžeme držet na uzdě, digitalizovat pouze teda těch dnešních 5 okresů s tím, že až nás osloví nějaká krajská knihovna, že by chtěli spolupracovat, tak jim třeba vyjdem vstříc. Problém je, že tady, jak už jsem nastínil, každá krajská knihovna je na tom jinak. Ty knihovny mají vlastní problémy při digitalizaci. Většinou vlastních materiálů mají dost, aby viděli, jaké knížky nebo na jakých titulech by s námi rádi spolupracovali, tak by museli mít k dispozici jejich seznam a seznam těch knížek, i seznam těch publikací, signatury, o které by nás rádi požádali. Což teda většině případů nemají, v našem případě Pardubice s námi v tomto nespolupracují a vědecká knihovna v Liberci se věnuje v podstatě téměř výhradně digitalizaci sudetik, čili německy psané materiály, čili tady žádná spolupráce by vlastně nebyla. Aktuálně digitalizujeme pouze regionální dokumenty tedy z našich původních 5 regionů, tedy 5 původních okresů. No. Jdem už trošku blíž na tu digitalizaci. Digitalizujeme. Co a koho? Pokud chcete digitalizovat a jste knihovna, tak musíte přesně vědět, co chcete digitalizovat. Které autory, která díla. Jinak se vám taky může stát, že skončíte jako nejmenovaná knihovna v Praze, ta největší, která v rámci digitalizačního projektu digitalizovala opravdu úctyhodný počet stránek, ale bohužel mohli tím systémem, že brali to, co měli na regále, takže knížky z různých krajů, periodika, která mají 60 ročníků, zdigitalizováno třeba jenom 5 a tak dále. Jo, nárazově asi by se to dalo omluvit, jako systematická činnost, bohužel nikoliv. Jestli chcete digitalizovat, musíte opravdu přesně vědět, koho, proč a jak. My k tomu máme dvě pomůcky. První je seznam regionálních osobností a druhé byly naše seznamy pro digitalizaci pro ten krajský digitalizační projekt. Ty seznamy regionálních osobností je v podstatě veřejně dostupná databáze. Já vám ji ukážu tady na našich webových stránkách. Pokud se dovřete v webové stránky www.svkhk.cz, tak v pravém dolním rohu je odkaz na výročí regionálních osobností. Pokud se tam podíváte, odevře se vám takovýto kalendář, kde v každém dní najdete, jaká regionální osobnost má jaké výročí. A pak tady dole na odkazu se můžete podívat pak přímo na kompletní abecední seznam regionálních osobností v naší databázi. Tato databáze je budována od roku 2009. V tuto chvíli obsahuje 3830 regionálních osobností. To znamená, pokud my chceme někoho digitalizovat, nevíme koho, vždycky máme do čeho sáhnout. Ta databáze je doplňovaná čtvrtletně a obsahuje, aby tedy bylo jasné, ne pouze literární autory. Jak už jsem říkal, náš kraj je tedy, co se literárních autorů týče, velmi plodný, zas tak plodný ne. Čili najdete tady regionální osobnosti, významné autory, jsem tam nějakého umělce, překladatele a tak. Čili ne výhradně autoři. Protože tedy ne výhradně autoři, i to jsou naše regionální osobnosti. I místní spisovatel, i místní překladatel, i místní sochař. Napsal dílo, vytvořil sochu, přispěl něčím k našemu kraji, kraj zvelebil. Je to součást našeho krajského regionálního kulturního dědictví. Takže to je náš první nástroj. A náš druhý nástroj byly seznamy k digitalizaci. A když už se začalo, tedy vytvářené od roku 2009, už se začalo tušit, že bude něco jako velký digitalizační projekt. Že se začne digitalizovat a že budeme potřebovat dát dohromady nějaké seznamy. Autory, které budeme chtít zdigitalizovat, knížky, rozsahy, periodika. Abychom se nějak zorientovali a měli kde začít. Tak jsme začali. Práce na seznamu začaly v roce 2009, poprvé byly využity v roce 2011. Tehdejší podoba byla nějakých 10 nebo 11 autorů,
a k ním kompletní rešerše v podstatě jejich díla plus rozbory jejich díla nebo knížky o jejich díle. Takže typicky například Karel Jeroným Erben, Marie Kubátová, Karel Poláček, knížky o jejich tvorbě plus tedy jejich tvorba. No, jenomže ty krajské projekty měly i tu negativní vlastnost, že jak si to každý kraj v podstatě tady prováděl podle svého, tak v některých krajích se ty projekty trošku zpozdily. Typickým zástupcem tohoto případu jsme my. Projekt byl tedy spuštěn v roce, nebo naše část projektu byla spuštěna v roce 2014. A když už se teda po těch letech příprav konečně začalo, tak ty naše seznamy k digitalizaci už byly poměrně důkladné. Obsahovaly monografie a periodika, časově vymezeno roky 1500 až 1990, řada autorů, rešerši jejich děl. Částečně byly ty seznamy vytvořeny ručně, částečně šlo automatické výpisy z našeho elektronického katalogu. Například vyhledávání podle místa vydání. Je to něco, co vlastně co vy asi také děláte, pokud si potřebujete najít knížky o nějakém autorovi nebo z nějaké oblasti. Čili vyhledávání podle určitých polí, místo vydání, dále výpisy ze seznamu autorit. Nebo vyhledávání podle pole 967 v Marku, což je regionální příslušnost. Čili mix ruční práce a automatických seznamů. K periodikům jsme navíc ručně vytvořili velmi podrobné informace, kdy se u jednotlivých ročníků periodika zkoumalo, v jakém soustavu, které ročníky máme, počítal se rozsah, aby jsme opravdu měli co nejlepší přehled. Celkově tedy v roce 2014 jsme měli připravených nějakých 900 000 stran regionálních dokumentů, což jestli to je hodně nebo málo, to vám vlastně do dneška nejsem schopný říct. Nicméně, pokračovalo se dále, v dalších letech se naše pracoviště rozrůstalo, získali jsme další úvazky a tak jsme získali i prostor řešit možné problémy. Ukázalo se, že ty naše původní seznamy, když jsme začali zkoumat ručně, byly nekompletní. Jako největší problém se ukázalo to, že část těch výpisů byla opravdu automatická, šlo tedy o výpisy z našeho elektronického katalogu, což není problém do doby, dokud vy ty záznamy máte opravdu v pořádku a kompletní. Ve chvíli, kdy část vašich knížek má záznam přepsaný z listkového katalogu, nebo jde o minimální záznam, tak v podstatě vy si dáte dotaz do databáze a informační systém knihovny tu knížku prostě nenajde. No, díky tomu jsme se ale měli do čeho pustit, takže od té doby ručně kontrolujeme osobnosti, díla, a vyhodnocujeme, jak moc jsou vhodní pro digitalizaci. Vyhledáváme další osobnosti, a to třeba i na webových stránkách obcí, ve výročních zprávách škol, v podstatě jakýkoliv další původci, na které se můžeme spolehnout. Takže pokud má obec informace o významných rodácích, podíváme se tam a zvážíme digitalizaci. Ne všechna díla, ale digitalizujeme hned, jak ne, přijdeme. Nejenom tedy z kapacitních důvodů, ale také proto, že za chvíli zmíním autorský zákon, který je ve zpřístupnění digitalizovaných materiálů poměrně restriktivní. Takže někdy si řekneme, že knížku prostě odložíme, stejně bychom ji nemohli volně veřejně zpřístupnit. Naskenujeme ji za 10 let a uvidíme, jaká bude situace za nějakých 10 let. No, už přímo k tomu samotnému procesu digitalizace. Digitalizace je náročný proces. Je to dřina. Mít korunu za každého knihovníka, který nám na exkurzi řekl, že digitalizaci by dělat nechtěl, protože to je hodně práce, tak jsme velmi bohaté oddělení. A je to komplikovaný proces. Já vám tady popíšu, jak ho děláme my. Vysvětlím vám, proč to děláme tak, jak to děláme. Nicméně, to, co vám řeknu, jedna věc. Druhá věc je, že digitalizace na první pohled zase tak náročně vypadat nemusí. Pokud si představíte digitalizaci, tak si můžete představit člověka, jak stojí někde u skeneru a pak člověka, jak sedí někde u počítače a tam si něco kliká v digitální knihovně. No, lidi máte plnou knihovnu, počítače na každém stole, takže si můžete myslet, že vám v podstatě stačí dokoupit ten skener a můžete fungovat. No, zase tak snadné to opravdu není.
Digitalizace, pokud chcete provádět opravdu důsledně, je náročný proces, který vyžaduje. Za prvé, lidské zdroje. Nepotřebujete jenom toho, kdo pro vás bude digitalizovat. Za chvíli vám zmíním rekatalogizaci. Budete potřebovat třeba posílit úvazky, protože my po našich bibliografech požadujeme, aby nám ročně zrekatalogizovali nějakých třeba 600-800 knížek, nějakých 300 ročníků periodik. To, pokud se sebereme, přijdeme do čtvrtého patra, zaťukáme na dveře a poprosíme dobrý den a my bychom chtěli tady za pár týdnů zrekatalogizovat a vytvořit záznamy a zkontrolovat záznamy k nějakým 800 knížek, tak to po nás určitě něco hodí. Čili digitalizace náročná na lidské zdroje a musí s váma spolupracovat spousta dalších oddělení v knihovně. Digitalizace je náročná i na spolupracovníky, ne přímo s oddělení digitalizace, ale i na ty, kteří vám posílají knížky ze skladu, kteří vám vytváří záznamy, kteří s vámi řeší problémy v svobodném katalogu a tak dále. A co se té informatické stránky věci týče? Digitalizované materiály se metadatově popisují a pak zpřístupňují v serverových aplikacích. Musíte mít dostatečně kvalitní technické zajištění, abyste si mohli nainstalovat serverovou aplikaci, která bude mít desítky terabajtů velikosti. Musíte mít kvalitní oddělení informatiky nebo musíte mít zaměstnance, kteří jsou schopni ty aplikace nainstalovat, aktualizovat, starat se o ně. Plus poslední problém u všech digitalizací a to je místo. Neznám digitalizační pracoviště, které by nežehralo na to, že v podstatě nemají neustále volné kapacity. Každý terabyte, který vy seženete, digitalizační oddělení je velmi rychle schopné zaplnit. Něco málo vám k tomu ještě ukážu za chvíli, opravdu to není zase tak snadné. V našem případě, mimochodem, těch asi 200 tisíc stránek ročně, co jsme za minulý rok naimportovali do digitální knihovny, to bylo třeba nějakých 30-40 terabajtů dat. A to zahrnuje zálohy naskenovaných dvou stránek a ty serverové aplikace. A to nemáme po hříchu pořešené zálohování těchto aplikací. Čili plus další zálohování digitální knihovny, plus další zálohování aplikace pro metadatový popis. To opravdu není nic, co by vám dokázalo pokrýt jeden, dva počítače někde. Na to, že opravdu potřebujete serverovnu, potřebujete na to kvalitní vyškolený personál, který se o to bude starat. Čili digitalizace jako taková, pamatujte na náklady. No, když chceme digitalizovat, už jsem vám tedy řekl, máme z čeho vybírat, máme autory, máme jejich díla. Vybereme nejvhodnější exemplář, čili knížku, která je nejméně poškozená, která se nám bude nejlépe skenovat a pošleme ji na rekatalogizaci, kde je tedy znova vytvořen, nebo opraven, nebo doplněn záznam. Ručně my potřebujeme rekatalogizovat zhruba nějakých 800 monografií, 30 titulů periodik, což plus minus 300-400 ročníků různých periodik. To je poměrně dost. Proč to děláme? Cílem je mít co nejúplnější záznam, podle kterého lze v digitální knihovně vyhledávat. Je krásná věc, že ten knihovní záznam, tak jak vy se na něj můžete podívat například v elektronickém katalogu knihovny, tak ten záznam je pak součástí popisných metadat té knížky v digitální knihovně. A podle popisných metadat lze vyhledávat. Vy potřebujete mít co nejúplnější seznam, protože pak tím usnadníte cestu čtenáři v té digitální knihovně. Čím více informací, tím snáze se k té knížce dostane. Takže ta rekatalogizace, ne všechny knihovny rekatalogizují, je to špatně, opravdu vy tam ty informace potřebujete. Informace, které vám stačí pro to, abyste knížku vzali a půjčili na měsíc domů nějakému čtenáři, opravdu nestačí pro to, aby ta knížka doputovala do digitální knihovny. Já vám ukážu za chvilku tady jeden příklad. Tady vidíte dva záznamy. Nechal jsem je tak trochu anonymní, s tím, že se teda přiznám, že ten vpravo je náš. Můžete si všimnout, že jsou trošku v nepoměru v tom, jaké informace obsahují. Ten záznam tady vlevo, který vidíte, vzal jsem v podstatě anonymní
Záznam, o kterém my jsme se bavili v e-mailové konferenci, kde řešíme problémy k digitalizaci. Tato knížka tam byla zmíněna, tak jsem se podíval na knihovnu a podíval jsem se, jaký k ní mají záznam. Z dálky to moc neuvidíte, tak já vám snad řeknu, že opravdu najdete tam ty důležité věci, čili jméno knížky, autor, kde byla vydaná, kdy rozsah. Víc téměř ne. Na pravé straně pak uvidíte náš záznam, co je knížka, která buď už doputovala do digitální knihovny minulý týden, nebo tam doputuje týden příští, tak se nejsem jistý. Můžete vidět, že opravdu ten záznam je mnohem bohatší a to, až bude knížka zdigitalizovaná, tak tam ještě přibudou některá pole. Poměrně klíčová jsou pravé pole 650, které můžete vidět tady. To jsou klíčová slova, díky kterým můžete pak třídit v digitální knihovně všechny monografie a snáze se tak dostanete k tomu, co chcete. Můžete si tedy prohlížet slavisty a 19. 20. století a tak dále. Proč to je důležité? Za prvé tady. Můžete ji najít snáze v digitální knihovně. Druhá věc, druhý problém, který nad námi visí tak trošku jako Damoklův meč, slyšel jste o semantickém vyhledávání? Semantický web? Paráda. Jsem rád, kývněte. To mám radost. V podstatě, až budu vyhledávače procházet nejenom fulltextový přepis té stránky, ale i vaše metadata, budu vám dávat mnohem lepší přístup k těm informacím, o které vy stojíte, tak ty vyhledávače budou tyhle informace potřebovat. Čím více informací, tím více budete vidět, nejenom dneska, ale i v budoucnu. Takže opravdu mít minimální záznamy, nedigitalizovat, to není cesta kupředu. Tak, máme knížku, vrátila se nám z rekatalogizace, víme, že má dobrý záznam, tak pultuje takzvaně na skener. Jak už jsem zmínil, k dispozici máme dva. Skenujeme v bezstrátovém formátu TIFF 300 dpi 24. 24-bitová barevná hloubka. To jsou podmínky, které nejsou, nebo toto jsou kritéria, podle kterých my nemusíme skenovat v této kvalitě. Nicméně je to doporučeno pro takzvaný NDK balíček, to zmíním za chvíli. Knihovny, které digitalizují a používají systém Kramerius, tak mají možnost využít právě jednotnou metodiku pro digitalizaci, pro skenování, pro metadatový popis. A čím se dosáhne toho, že pak v té digitální knihovně, která je na tyto atributy nastavená, je pak dobře najdete, že tam dobře vypadají. Takže v podstatě jde o standardizovaná kritéria a atributy, které my takto používáme. Mimochodem, rychlost skenování, zahrnující i ořez skenu, je zhruba 100 stran za hodinu. To vypadá tak, že člověk stojí u skenru, skenuje si stránky, pak si vezme ty obrázky, obrázky nám uloží, fyzicky zkontroluje, projede si knížku, jestli má naskenované všechny stránky, a pak jde ořezávat stránku jednu za druhou, tak, aby výsledkem byl krásný obdélníček naskenované, výborně čitelné stránky, která pak skončí v digitální knihovně. Tohle všechno máme jako takovou naši vnitřní kvotu zhruba 100 stran za hodinu. Jestli vám to přijde hodně nebo málo, to byste se asi museli podívat na exkurzi, jak s tím naši kolegové pracují. No, naskenované obrázky jsou pak opatřeny OCR přepisem a jsou k ním vytvořeny autosoubory. OCRko znáte, říká vám něco? Jo, někteří jo, někteří ne. OCR, alias Optical Character Recognition, v podstatě přepis obrázku, tak, že pokud je na obrázku nějaký text, tak ten OCR program je schopný vám vrátit textový soubor právě s tím textem. Já vám to ukážu za chvilku. Tady vidíte jeden z našich skenerů v době instalace, v podstatě typický knižní skener, abyste si nemysleli, že pracujeme na nějakém prvotřídním vybavení. No, skener poměrně kvalitní svoji práci udělal, ale abyste zhruba měli představu, že jako opravdu používáme typické knižní skenery. Tak to nějak vypadá práce při digitalizaci, čili tady vidíte už naskenovanou stránku. Tady vpravo nahoře k ní vidíte ten textový přepis, kdy se opravdu můžete číst, tedy
zhruba si můžete přečíst. Milé dítky, se nepřeštete, ale můžete si přečíst. Na rok 1918 posíláme povídku z pera a tak dále a tak dále. Odcerkový přepis děláme zaprvé proto, že tady součástí těch našich standardizovaných pravidel. Za druhé, proto, že digitální knihovna Kramerius i pomocí tohoto textového přepisu vyhledává. To znamená, pokud vy si otevřete digitální knihovnu, zajímá vás například v případě Hradce Bílá věž, napíšete do vyhledávací okénka Bílá věž, zobrazí se vám nejenom knížka s názvem Bílá věž, ale také všechny stránky, kde se Bílá věž vyskytuje. Takže velmi užitečné v případě, pokud hledáte konkrétní osobu, konkrétní místo, nebo například konkrétní událost, hledáte, co ní bylo zaznamenáno, vezmete, napíšete, digitální knihovna vám díky tomu odcerku je schopná najít ty požadované stránky. Čili v podstatě informace jsou dostupné díky tomu odcerku velmi snadno. Třetí, co vytváříme, je takzvaný autosoubor, který má nějakou hlavičku, to můžete zanedbat. Důležité je ta část tady dole, kdy v podstatě vidíte jednotlivá slova a k ním jsou řadnice. Ten TIFF a později formát JPEG 2000 je v podstatě sítnice pixelů, každý má svoje souřadnice a autosoubor vám řekne, kde přesně, na jakých souřadnicích se nachází jaké slovo. To je velmi užitečné, pokud vyhledáváte například v konkrétních novinách, potřebujete najít konkrétní výraz, zobrazí se vám novinová stránka a na té novinové stránce je 20 článků a velmi malým písmem. Hodně štěstí najít to, co potřebujete. Právě Alto vám umožní tím, že vám tam zobrazí obdelníček, jasný obdelníček tam, kde se nachází požadovaný vyhledávaný znak nebo výraz, vám umožní snadno se dostat k tomu, co potřebujete. No, máme takto vytvořené obrázky, OCRka, a nahrajeme do programu na metadatový popis. My používáme program ProArc, jestli vám to něco řekne. Někteří kývají, jsem trošku překvapený. Program ProArc a digitální knihovna Kramerius jsou v podstatě vyvíjeny ruku v ruce. ProArc, či produkční archivační software pro produkci digitálních balíčků, kterými se pak plní ta digitální knihovna Kramerius. Co se v tom programu děje? Metadatový popis. Já vám ukážu takhle. Vypadá to zhruba takhle nějak. Každý nahraný obrázek, my mu přidáme nějaké číslo stránek, čili podle konvence, doplníme typ stránky, například tady můžete vidět, že je napsáno titulní stránka. Tyto informace se pak vyskytnou v digitální knihovně, to znamená, pokud vy tam najdete třeba obsah, stránka 26 začíná článek o, nevím, jak se hrál fotbal, tak si díky tomuto číslování najdete na stránku 26, opravdu se tam došlete o fotbale. Jo. Čili je tam knížka takto popsána, plus vzniká další sada metadat. Konkrétně tady máte ukázaný, jak nakonec v našem proarku dopadne knihovní záznam v Marku 21. Je převeden z Marku do formátu MOC a opravdu se můžete podívat, že v zásadě ta data jsou podobná. Jsou tady nějací autoři, jsou tady nějaká místa vydání, formát těch dat je trošku jiný. Čili toto popisná metadata, která jsou součástí toho NDK balíčku. Co tam dále v tom nebo co vám dále ten program vyprodukuje? Další sadu metadat. Byly teda zmíněna ta popisná, která vám dá nějakou informaci o té knižce. Dál tam najdete administrativně technická metadata, čili informace o naší instituci, kdo zdigitalizoval tu knižku, ta technická metadata v jaké kvalitě, jaký skener byl použitý. Taky tam najdete strukturní metadata, která vám v podstatě řeknou, kde v tom výsledné balíčku najdete co, za jaké soubory. Ty soubory máte ukázány tady. Ten výsledný balíček obsahuje všechny tyto druhy metadat, čili plus OCRko, textový přepis, autosoubory a dva druhy obrázků. Dva druhy obrázků, takzvaná mastercopy, usercopy. Mastercopy bezstrátová, která má sloužit pro dlouhodobé ukládání nebo pro dlouhodobou archivaci.
Uživatelská kopie už je ztrátový obrázek nebo ztrátový formát. Je tam určitá komprese. Proč? Z důvodu místa. Z důvodu místa, protože jedna velká A4 barevná je třeba 50-60 MB. Pokud si budete chtít listovat digitální knihovnou, tak by opravdu dlouho trvalo, než vám vaším internetovým připojením proteče těch 60 MB, abyste si mohli zobrazit ten obrázek. Proto se vám hodí nějaká méně kvalitní kopie, dost kvalitní na to, abyste si přečetli, ale zároveň méně kvalitní, takže rychleji proteče tím internetem. No, program nám tady vytvoří takovýto takzvaný NDK balíček, což je balíček, kterým lze naplnit digitální knihovna. My si ten balíček ale ještě jednou vezmeme a prožneme ho takzvaným validátorem. Validátor je aplikace, která díky tomu, že my používáme, že máme určité standardy, kterých se držíme, tak validátor je schopný se podívat a říct nám, výborně, vy jste dodrželi všechno, co jste měli, všechna povinná pole jsou vyplněná, obrázky jsou dostatečně kvalitní, váš balíček je vhodný pro nějaké dlouhodobé uložení a pro zpřístupnění. Po validaci jsou tedy balíčky importovány do digitální knihovny Grammarius, nastavuje se viditelnost a některé se třídí do virtuálních sbírek. A potom všem, co se tohle udělá, tak potom další roční kontrola v digitální knihovně. Celkově za tedy naši práci, naši digitalizaci knížky je nebo projde 4 kontrolami po skenu, kontrola stránek, kontrola metadatového popisu před exportem do NDK balíčku a po importu do digitální knihovny. Z toho 3x s tou knížkou v ruce, čili opravdu představte si člověka, který kouká do počítače, listuje si knížkou, kontroluje si všechno správně, kontroluje záznamy. To by vám jako mělo opravdu naznačit, že ten proces je poměrně dlouhý, poměrně komplikovaný. Jo, šlo by to dělat jednodušeji, můžete si naskenovat pár stránek, přilepit k ním tisknutím pár tlačítek váš knihovní záznam, vyexportovat to do digitální knihovny. Do budoucna se vám to vymstí. Opravdu ty informace tam musí být co nejkompletnější a musí být pravdivé. Mimochodem, cesta našich digitalizovaných materiálů ještě nekončí v naší digitální knihovně. Od nás putují ještě digitalizované balíčky do České digitální knihovny. Znáte Českou digitální knihovnu projekt? Většina nezná, dobře. Česká digitální knihovna je projekt, který díky tomu, že je Grammarius poměrně technicky pokročilá aplikace, tak od verze 5.1 bylo zprovozněno aplikační rozhraní. Aplikační rozhraní většina z vás asi zná. Je to nějaký způsob, jak se dostat k obsahu dat vzdáleně. Čili od verze Grammaria 5.1 je možné vzdáleně sklízet metadata z digitalizovaných materiálů, z digitalizovaných knížek, z digitalizovaných periodik. Což vám umožní mít jednu webovou stránku, v tomto případě Česká digitální knihovna, kam vy si napíšete, jakou digitalizovanou knížku hledáte, jakého člověka hledáte, jaké místo hledáte. A on vám proběhne metadata ze všech digitalizovaných materiálů, institucí, které jsou do tohoto projektu zapojeny. A vrátí vám výsledky. Takže v podstatě výsledkem je, že vy máte jedno okýnko, tam napíšete, co chcete a můžete si prohlížet digitalizované materiály z různých knihoven. Ten projekt teď obsahuje nějakých 2 nebo 3 milionů digitálních dokumentů, čili opravdu značné množství stránek, nejsou v něm zapojeny ani všechny krajské knihovny, ale je už tam zapojeno dost knihoven, takže má to smysl. Má to smysl, to už tedy není naše práce, nicméně těžíme z toho. Tak. Jenom taková drobná zmínka, digitalizujeme, jak nakládáme s daty. Jak už jsem vám řekl, neznám digitalizaci, která by neměla kapacitní problémy. A v současnosti náš rok práce je nějakých 20 až 25 terabajtů, to je naprosté minimum. Reálně nějakých třeba 50-60 terabajtů by pro nás opravdu nebyl problém. Čili do budoucna se snad podaří vyřešit aspoň v střední době nějakým uložištěm okolo nějakých 500 terabajtů dat a nějak jako
vhodně zálohovat naše serverové aplikace. Mimochodem, jestli pro nás je roční produkce nějakých tedy pár desítek terabajtů, tak si asi dokážete představit, jaký je objem dat, který produkuje tady vaše Moravskoslezská knihovna, která za ten rok z toho zdigitalizuje násobně více než my. Takže to už je opravdu hodně, to už je na jako poměrně rozsáhlou serverovnu a na velmi kvalitní správu dat. Takže digitalizace je opravdu náročná. No, a teď přecházíme k prezentaci našich výsledků, ale nějaké naše digitální kurátorství. Naše digitální knihovna má adresu kramerius.svkhk.cz. Jestli mezi vámi je ještě někdo, kdo nezná Kramerius, tak upozorním, v podstatě systém nebo digitální knihovna, open sourceová aplikace, mimochodem, kdo chce, můžete si ji stáhnout na GitHubu a pracovat si s ní, můžete si rozjet vlastní digitální knihovničku, pokud by se vám chtělo instalovat vlastní takovouto Linuxovou aplikaci. Kramerius je v České republice v současnosti nějakých 39, myslím, necelých 40. Knihovny, archivy, některá muzea, některé fakulty některých vysokých škol zhruba. To je okruh těch institucí, které tento systém využívají. My tedy na adrese kramerius.svkhk.cz měsíční nárůst zhruba teda nějakých 10 až 12 tisíc stránek. Data, která tam předáváme, tak třídíme do virtuálních sbírek. Virtuální sbírka je nějaký tematický soubor, kterými se rozhodneme využít nebo vytvořit. Typicky, co se vytváří virtuální sbírky v našem případě pro různé osobnosti, místa, události. Například máme virtuální sbírku Alois Jirásek, náš rodák z kraje, čili naše regionální osobnost, kterou my digitalizujeme, má nějakých 260-70 monografií, což je poměrně dost. Většina tedy zaměřena osobnosti nebo důležité události. Ti z vás, kteří ale znají Kramery a trošku tam občas kouknou do těch sbírek, tak jste si asi všimli, že ty virtuální sbírky mají drobný problém, a to v tom, že tam nejdou vytvářet adresářové struktury. Pokud si zobrazíte například virtuální sbírky naše nebo Moravská zemská knihovna, tak zjistíte, že jich tam je několik desítek, jsou tam jste pěkně zobrazeny, jenomže v tom počtu už jsou opravdu velmi nepřehledné. Takže bez možnosti nějaké tvorby víceúrovňových adresářů, tady ty virtuální sbírky mají opravdu natvrdo omezení, že vy jste schopni jich reálně prezentovat nějakých třeba 30-40, pak už jich i příliš jsou nepřehledné. Čili rozvoj brání takováto trošku kapacitní omezení. Mimochodem největší virtuální sbírka v České republice, kterou jsem našel, je právě Molova mapová sbírka, tady Moravská zemská knihovna. 12 100, možná něco více dokumentů. Čili jako opravdu, opravdu hodně. Byste viděli, že ty virtuální sbírky opravdu mají smysl. No, teď, co se té prezentace našich výsledků týče. Já už jsem vám říkal, že my digitalizujeme regionální osobnosti, naše regionální dokumenty. A na první pohled by se mohlo ale zdát, že v podstatě knihovny nebo krajské knihovny, které mají nějakou svoji krajskou příslušnost, tak v podstatě nebyly stvořeny, aby si byly rovny. Některé knihovny mají jako krajské osobnosti velké celostátně významné autory, no, typicky třeba my, Karel Poláček, Erben, bratří Čepkové a hromada dalších, co v podstatě naši rodáci. Ty samozřejmě si můžeme říct, má smysl zdigitalizovat. Co ale kraje, které v podstatě žádného většího, významnějšího, celostátně významného autora ani neměli. Nebo jich měli třeba jenom pár. A těch pár, které měli, tak jim to třeba zdigitalizovala Národní knihovna nebo ještě někdo jiný. Má vůbec smysl takováhle digitalizace? No, podle nás má. Je potřeba tedy pro nás rozlišit. Za prvé, jak moc je zájem o ty velké celostátní autory a naproti tomu, jak moc stáhnou ty malé regionální dokumenty, ty historky o dění ve městě, nějaký historický průvodce, kam se chodilo na výlety, povídky z města nebo noviny, místní tisk. Překvapilo by vás, kolik malých městeček si vydávalo alespoň pár let vlastní humoristický časopis. Jo? Takže v podstatě
jsme potřebovali rozlišit, jak moc je tedy zájem pro nás o ty velké, co ostatně významné autory, a proti tomu, jak moc táhnou menší, možná menší, ale přesto naši autoři. No, vzal jsem si tady velmi jednoduchou tabulku, nejnavštěvovanější monografie v naší digitální knihovně. Můžete si všimnout, to leden až srpen 2019, měl jsem tady připravenou na konferenci v září. A nic se na tom nezměnilo na pořadí, což je až ku podivu, ale jenom co se změnilo je, že ty počty zobrazení šly nahoru u nějakých 100, 200, v jednom případě o 300. Co vy tam vidíte? O jaké monografie je největší zájem? Krkonoše a Jizerské hory, historický místopis části bývalého panství Melčeského, topografický popis osad hejtmanství, úplný adresář a popis politického okresu Královéhradeckého, dějiny Náchodska, dějiny Rychnova nad Kněžnou. Tohle to jsou všechno knížky, které už si od počátku letošního roku v naší digitální knihovně prohlédlo nějakých, minimálně tam je, myslím, 480 u těch dějin Rychnova nad Kněžnou, čili 480 lidí si tu knížku v digitální knihovně našlo a podívalo se do ní. To je zájem, který by právě jeden fyzický svazek naprosto nebyl schopný pokrýt. Krkonoše a Jizerské hory, mimochodem najdete taky částečně průvodce, typy na výlet, historie. Teď už je téměř 1000 zobrazení. Jedna fyzická knížka prostě neprojde za rok rukama tisíce lidí. Takže opravdu má smysl tyto regionální dokumenty digitalizovat. A pokud by vás zajímal Jirásek, tak myslím, jeho nejnavštěvovanější knížka má nějakých 100 zobrazení za rok. Což není vůbec špatný, určitě je to mnohem více než určitě je to mnohem větší zájem, než kolik lidí si pro tu knížku, pro toho Jiráska přijde do té knihovny. Jo, takže i tady to má smysl, ale v podstatě, že by Jirásek nebo Karel Jaromír Erben mohl konkurovat tomu, jak se žilo v Jaroměři, tak to bohužel nemůže. Jo. To samé akorát periodika. Tady jsou ta čísla trošku zarážející od Kladského pomezí. Poměrně specifické periodikum tím, že obecně o tom Kladsku, toho zdigitalizovaného, zas tak moc není. Počet zobrazení 6000. Máme takové trošku podezření, že nám tam objevili toto periodikum nějací badatele, že se nám tam chodí dívat, protože opravdu 6000 návštěv, to určitě nebude 6000 unikátních lidí, ale to je v pořádku, i proto digitalizujeme, i proto tam badatelé chodí, protože si v těch našich digitalizovaných materiálech můžou hezky, jednoduše a pohodlně full textově vyhledávat. Co z těch dalších periodik týče, Hradecký kraj, Sklářské rozhledy, věstník Sklářského ústavu v Hradci Králové, 1700 návštěv, teďka už to je myslím nějakých 1950, čili opravdu to periodikum tolik lidí si fyzicky nenajde. Ale koho to zajímá, tak se může podívat, v digitální knihovně to najde, může si to pročíst. Vás to možná může zarazit položka číslo 10, Stopy duše. Nevím, jak moc vám tady v Brně kvetl spiritismus. Moc ne. U nás meziválečná záležitost. První republika. Začalo vycházet mnoho spiritistických časopisů. Některé z nich taky digitalizujeme. Je to v podstatě žánr, který, jak se objevil, tak rychle zase zmizel. Po druhé světové válce už nenajdete z tohoto žánru téměř nic. Nicméně u nás táhne. U nás táhne teda pozornost poměrně značně. Tak, prezentace výsledku nám v podstatě řekla, že zájem je větší o regionální tematiku než o cokoliv jiného. Nějaký průvodce o tom, jak se žilo ve městě, třeba za války. Máme mnoho publikací, které v podstatě byly vydány po válce, ale vznikaly jako deníky, že se nějaký městský typický inteligent, učitel, vzal pro poklad první světová válka, každý den svědomitě napsal datum a napsal, co se ten dat ve městě dělo. Kde se poprali vojáci, za kolik se prodávalo máslo, jaký byl problém sehnat brambory, jak se hádali s Venkovem o kvóty, kde Venkov prodával potraviny většinou na vývoz do Německa a měšťáci pak neměli co jíst, anebo měli ale zadraho. Tohle to všechno jsou velmi cenné historické prameny, unikátní historické prameny, protože v podstatě jinde než v této knižce už je nenajdete, ty původní deníky ve většině případů neexistují.
Nicméně pro nás to je hodnotný materiál. Je to něco, co ty lidi zajímá, na co se chodí dívat, na co se rádi chodí dívat. A my to právě rádi digitalizujeme. Opravdu celostátně významní autoři tolik netáhnou. Kdo si chtěl to Jiráska přečíst, tak už si ho asi přečetl i bez nás. Na to už digitalizaci opravdu nepotřebuje. Ale za to si měl rádi přečtou, jak vypadalo jejich město před 100 lety. Například já jsem dělal školení pro vyhledávání v naší digitální knihovně, tak jsem tam mimo jiné i na případu océrka, relativně nekvalitního océrka, ukazoval. Například, kde byly ve městě Jatka, kde byl dobytčí trh. Naprosto shodou náhody je to místo, kde je zrovna teďka naše krajská knihovna, ale slibuju, že to s ním nemá nic společného. Ale takovéto informace opravdu táhnou a opravdu mají smysl. Čili ten zájem je. Jo, nemusíte se bát, pokud v podstatě krajská knihovna nemá žádného takového většího významného autora. My v tuto chvíli se zaměřujeme na tu regionální tematiku, na naše regionální autory a počet zobrazených stránek v naší digitální knihovně ročně je šestimístná částka. Nebo šestimístné číslo. Tak, 600 000 zobrazených stránek. To je poměrně hodně. No, navíc to má smysl, protože jak už jsem vám říkal, opravdu 900 lidí si jednu fyzickou knížku ročně nepůjčí. Autorský zákon. Nám ale to vše trošku komplikuje. Autorský zákon, já jsem vám slíbil, že se o něm trošku zmíním. V zásadě o co jde? Znáte nějak omezení autorského zákona? Aspoň běžně, většina z vás kývá, že ano. Pokud chceme my v digitální knihovně knížku zpřístupnit veřejně, tak v podstatě musíme dodržet dvě pravidla. První, od vydání publikace musí uplynout alespoň 50 let. S tím většinou nebývá problém. Druhý, a to větší problém, musí uplynout 70 let od smrti všech autorů. Všech autorů. Čili nejenom autor třeba samotného textu knížky, ale pokud k dílu někdo napsal úvod, předmluvu, někdo ji ilustroval, i to všechno jsou autoři, a až 70 let po smrti všech těchto autorů my můžeme knížku veřejně zpřístupnit. Když ji nemůžeme veřejně zpřístupnit, tak typicky ji zpřístupňujeme v naší digitální knihovně, ale pouze na vyhrazených počítačích v naší knihovně. V našem případě 4., 5. patro, jsou tam počítače, do kterých si nemůžete strčit flešku. Můžete si tam opravdu pouze prohlížet ty digitalizované dokumenty, nemůžete si nic odnést domů, bohužel, nemůžete v podstatě si tam brát žádné takové data. Autorský zákon nám neumožňuje žádné z těchto materiálů veřejně zpřístupnit. Co se procent týče, veřejně zpřístupnit knihovny jsou stabilně schopny nějakých 20 až 30%. Pětina až třetina. Pokud se podíváte na ty digitální knihovny, jak knihovny digitalizují, zhruba třetinu jejich digitalizace jste schopni si přečíst doma. Všude. Na vašem smartphonu. Většina z nich má webovou aplikaci. Stáhnete si aplikaci, můžete prohlížet. Můžete prohlížet zhruba tu třetinu. Ty ostatní dvě třetiny pouze na vyhrazených počítačích v knihovně. My jsme na tom docela dobře, zaměřujeme se přesně na to, abychom digitalizovali to, co můžeme i veřejně zpřístupnit. Jsme na nějakých 40%, je to opravdu hodně, co se na poměry naší republiky týče, i na poměry knihoven týče. Ale jinak opravdu ten autorský zákon je velmi restriktivní. Já vám dám takový jeden krátký příklad. Mám jednoho pána, jehož jméno už léta zapomínám, takže to bude takový hodně anonymní medailonek. Narodil se v roce 1864, náš krajánek. Žil takovým klidným životem, myslím, městské inteligence. Asi ve svých 40-50 letech začal psát básničky, historické práce, nakonec něco z prózy, přispíval do výročních zpráv škol, tak my jsme se s ním seznámili, digitalizovali jsme výroční zprávu školy, kolega procházel všechny autory, abychom si dali dohromady, jestli tu výroční zprávu můžeme veřejně zpřístupnit nebo ne. Tak jsme na toho pana narazili, on teda publikoval. No, dalo by se říct, že bohužel žil špatnou dobu, první, druhá světová válka. Tento náš nejmenovaný pán se první světové válce vyhnul,
protože o jeden rok se vyhnul náboru do armády, kdy byl o jeden rok starší, než kolik císařské výnosy určovaly, že musí rukovat. Takže měl štěstí o jeden rok, jinak by narukoval, myslím, někdy v roce 1917 nebo kdy. Tento pán naštěstí teda nenarukoval, první světovou válku přežil ve zdraví, žil, přežil druhou světovou válku, publikoval dál, publikoval až do nějakých 50. let a nakonec zemřel v požehnaném věku 101 let v roce 1965, čili 101 let po narození. První publikace, kterou my od něho máme ve fondu, jsou myslím básničky z roku 1908. My toho pána máme částečně digitalizovaného a kvůli těm 70 letům od úmrtí, to znamená, že pokud on zemřel v roce 1965 plus 70 let 2035, plus se bere pro zpřístupnění ještě plus jeden rok, čili díla, kterým v podstatě končí ta autorská ochrana ten rok, tak se zpřístupní až rok další. Takže 1.1., to asi ne, to bude státní svátek, 2.1.2036 může nějaký můj kolega si sednout ráno k počítači a toto dílo nastavit jako veřejně. Dílo, které bylo vydáno v roce 1908. Takže více než 120 let po tom, co vyšlo. Autorský zákon velmi restriktivní, téma samo pro sebe, nebudu vlastně nějak zatěžovat, jenom abyste opravdu věděli, je to problém a hodí se to pohlídat. Jak naši prezentaci výsledků zlepšit? Trápí nás tedy ty knížky, které my nemůžeme poskytnout veřejně. My bohužel víme, že většina naší návštěvnosti digitální knihovny je z těch 40%, které jsou zobrazeny veřejně. To, co není veřejně přístupné, jakoby nebylo vidět. To je smutné, protože v podstatě většina digitalizace takto v České republice má mizivou návštěvnost. O těch knížkách, když už o nich někdo ví, tak se je nemůže v digitální knihovně přečíst, protože autorský zákon prostě neumožňuje jejich zpřístupnění. Jedna z možností by bylo zapojit se do seznamu děl nedostupných na trhu. Říká vám něco tento název, seznam děl nedostupných na trhu? Pára z vás kývá. Jde o seznam, který spravuje Národní knihovna, respektive myslím, že to byl i projekt. V podstatě jde o to, že knížky, které vy už si běžně nemůžete koupit, by byly zaindexovány. Vy byste si je mohli svobodně prohlédnout v digitální knihovně, on by se vám zobrazila. A ve chvíli, kdyby ta knížka byla takto prohlídnutá, ono by se to evidovalo a Národní knihovna by pak zaplatila díly jako kolektivnímu správci práv nějaký poplatek. To projekt, který v tuto chvíli ještě tak funguje, nefunguje, poměrně nový, ještě se úplně nerozběhl. Nicméně pro nás by to byla možnost, jak v podstatě zajistit, aby těch zbývajících 60% naší digitální knihovny bylo trošku vidět. Dále, zlepšit administraci virtuálních sbírek a jejich propagaci. To jsem tady zmínil, v podstatě virtuální sbírky jsou nástroje, jak vybrat si určité téma, osobnost, událost, kterou vy můžete propagovat. To, že vy můžete propagovat, je pro vás poměrně silný nástroj, který vy můžete využít, abyste zase přilákali nové zájemce, nové čtenáře do digitální knihovny. Tady mám bod 4, zvážit prezentování samotných virtuálních sbírek. Já vám tohle dám na velmi konkrétním příkladu. To je virtuální sbírka, kterou dříve nebo později, spíše dříve vytvoříme. Bude se jmenovat, řekněme, Hospodinky za první republiky. Hospodinky za první republiky. Proč? Protože máme zdigitalizované výroční zprávy škol i hospodinských škol. Ty výroční zprávy byly někdy poměrně důsledné v tom, že sledovali život těch svých studentů, známe mnohdy rodinnou situaci, z jaké rodiny pocházeli, známe jejich zdravotní problémy, v některých případech i výšku váhu a trávení volného času, víme, kde ty chovanky končily. Takže máme poměrně dobře zmapovány, jak byly hospodinky vychovávány, co je učili, kdo je učil, známe jejich recepty, známe, máme zdigitalizované i některé učebnice, takže my víme, jak hospodinky, tedy jak byly učeny, co je učili. Víme, kdo je učil, víme, co pak hospodinky po absolvování škol vařily, protože máme zdigitalizované některé dobové kuchařky. Víme, co je trápilo,
protože máme zdigitalizovaná některá dobová periodika, kam hospodinky psaly o rady, kde si vyměňovali některé svoje zkušenosti. Máme zdigitalizované i materiály podniků, které svoje produkty hospodinkám nabízely. Takže víme, co na ně platilo za reklamu, víme, co jim ty společnosti nabízely. Pokud bychom vytvořili takovouhle virtuální sbírku, tak už to není o tom, že prezentujeme jenom ty digitalizované knížky, ale už jsme schopni nabídnout ucelenou výpověď o životě nějaké společenské třídy. A ve chvíli, kdy jsme tohle schopni, tak už má smysl začít propagovat i tu samotnou virtuální sbírku. Už to nebude jenom o tom, seberte se, přijďte se k nám podívat do naší digitální knihovny, počtěte si v našem Kramerovi, ne, tady máte hospodinka za první republiky. Takhle vypadala, takhle žila, tady ji vzdělávali a v životě jí trápilo to a to. Už to je ucelená výpověď, už to je součást kulturního dědictví, kterou vy jste schopni zmapovat, popsat, vysvětlit. Ve chvíli, kdy se budete poštět do tvorby takovýchto virtuálních sbírek, tak opravdu už asi stojí za to zvážit, co přesně budete prezentovat a ve chvíli, kdy máte takovouhle sbírku, stojí za to ji nabídnout. Stojí za to ji vytisknout, nabídnout školám, stojí za to nabídnout třeba i nějaké školení nebo do nějakého projektu, který se zabývá nějakou vaší regionální historií. Protože tohle už je kvalitativně úplně jiný produkt, než pouze nějaká digitalizovaná knížka v Krameriovi. A poslední věc, zmapovat průměrného návštěvníka digitální knihovny, případně se mu přizpůsobit. Propagaci digitalizace, a to prosím mějte na paměti, se teprve učíme. Všichni se to teprve učíme. Nikdo nemá recept, jak dobře propagovat digitální knihovnu. A taková malá historka, když jsem tady současně semináře k digitalizaci, nevím, jestli to byl rok 2017 nebo 2018, tady v Moravské zemské knihovně, tak tam padl údaj, že co se počtu zobrazených stránek týče, tak Moravská zemská knihovna měla nějakých 90 000 stránek měsíčně v digitální knihovně. My jsme v té době měli nějakých 15 000, čili šestinu. Rozdíl byl v tom, že my jsme měli necelých 1,5 milionu digitálních objektů, Moravská zemská knihovna jich měla asi 20x tolik. Děláme my něco dobře? Dělalo tady Brno něco špatně? Děláme všichni něco špatně? Nevíme. Náš průměrný návštěvník digitální knihovny v podstatě není tolik zmapovaný. Teprve se to učíme, někde funguje Instagram, někomu funguje, když hází na Facebook novinky, aktuality z digitální knihovny ke danému dni, k dané osobnosti. Teprve se to učíme, učit se to ještě budeme. Propagace digitalizace, velké téma a velké téma asi pro vás, až vy nastoupíte do paměťových institucí a začnete pracovat. Příležitosti do budoucna pro nás. V současné době máme dostatek materiálů pro další digitalizaci regionálních materiálů. Máme materiály na mnoho let a víme, že ty materiály táhnou. Takže v tom máme pokračovat. To je naše příležitost. Máme materiál, o který je zájem. Dále můžeme oslovit pro spolupráci další instituce města z bývalého východočeského kraje. Nevím, jestli vám někdy někdo popisoval, jak vypadá taková spolupráce krajské knihovny například s městským muzeem. Díváte, ne? Já vám to vysvětlím. Oslovíme instituci, typicky máme stejného zřizovatele, to je náš kraj. Kraj podporuje spolupráci, takže my oslovíme ty instituce, vybereme si nějaká díla. 10, 20 knížek. Je potřeba, aby oni těch 10, 20 knížek zrekatalogizovali, aby jim vytvořili kvalitní záznam, pak nám ty knížky pošlou, my je naskenujeme, zdigitalizujeme, knížky jim zase vrátíme. Je to proces poměrně složitý, protože vytvořit kvalitní bibliografický záznam pro většinu menších institucí městských knihoven je docela problém. Nicméně, my víme, že mají opravdu mnoho zajímavých materiálů. Pro nás je tohle v podstatě zlatý důl. To jsou stovky tisíc zobrazených stránek ročně, pokud tuto spolupráci navážeme, pokud tyto knížky zdigitalizujeme, opravdu to táhne mnohem víc, než jakýkoliv celostátně významný autor. Jo. Takže velká šance do budoucna. Jinak tedy digitalizované materiály musí být veřejně přístupné, o tom už jsem mluvil.
také zlepšit prezentaci těch samotných virtuálních sbírek, vytvářet tematicky ucelené soubory, které mohou sami posloužit jako předmět propagace. Optimálně ta virtuální sbírka je to, co by nás za pár let mělo prezentovat. Ne ta naše suma digitalizovaných knížek, to bude za pár let samozřejmost, ale to, že budeme mít k dispozici právě virtuální sbírky nebo nějaké soubory, kterými můžeme říct o tom, jak se žilo za nějaké historické doby, říct v nějakém městě, říct, jaké soužití spolu měly některé menšiny. Jsme Hradec Králové, náš okres Trutnov, výrazně německý, součást Sudet. Jaké tam byly problémy? Jak na Sudety dopadlo to, když původní německé obyvatelstvo bylo odsunuto, nastěhovali se tam noví lidé? Tohle všechno jsou soubory, které my jsme anebo budeme schopni vytvářet. Není to nic vyloženě složitého, je to něco pracného, ale ty knížky už budou zdigitalizované. Takže my si v podstatě budeme procházet vlastní fond, vytvářet tematické soubory a už budeme schopni jako součást prezentace našeho kulturního dědictví poskytovat nějaký ucelený obraz o době, o lidech, kteří v ní žili. Dále, pokračovat a rozšiřovat zapojení do agregátu, který zpřístupňují digitalizované materiály od více původců. Zmínil jsem vám Českou digitální knihovnu, ve které si napíšete do okýnka, co hledáte, ono vám to zobrazí vlastně všechno, co se v České republice zdigitalizovalo o tom daném tématu, o té dané osobnosti. Samozřejmě teda jenom z okruhu zapojených institucí, ale to už se taky zlepšuje. Já vám dám jeden příklad. Já jsem vyrůstal v malém městě jménem Jemnice, je to takový jihozápadní cíp Vysočiny. Jemnice má jeden drobný problém a to je ten, že tam je železniční trať, která vede do Moravských Budějovic. Je tam mizivý objem osobní dopravy, chtěli tu trať zrušit. Bylo to poměrně významné téma místní, já jsem si říkal, podívám se na to, zkusím něco najít, jestli tahle trať jako vždycky v minulosti byl takový bolehlav, jako to je teďka. Byla to Vysočina, jak jsem hledal digitální knihovnu tady. Vysočiny, nic moc. Spíše nic. Jižní Čechy, protože Jižní Čechy jsou pár kilometrů kousek, nic. Brno, digitální knihovna Moravské zemské knihovny, taky nic. Až pak jsem začal hledat v České digitální knihovně. Našel jsem humoristické listy někde z Třince, což opravdu není Vysočina. A v nich byl článek, který pojednával o tom, že se jistý pán rozhodl, že si zajede oslavit Silvestra z Třince právě do Jemnice. A že se tam zajede vlakem. Ten článek v humoristických listech podotýkám dopadl asi přesně tak, jak byste mohli čekat, že dopadl. Čili po všech různých zpožděních změny trasy, nakonec teda ten pán dojel vítězoslavně do Jemnice a jediný spoj, který jel tak, jak jel, měla právě ta malá trať Moravské Budějovice Jemnice. Já jsem z toho měl radost, protože vím, že ta trať v minulosti aspoň někomu udělala radost. Ta důležitá věc je, že bez toho zapojení do nějakého agregátoru metadat, já bych ten článek nikdy nenašel. Mě by opravdu nenapadlo o Jemnici hledat v Třinci nebo kde. Opravdu ne. Takže má smysl obsah digitálních knihoven slévat dohromady. Má smysl, když budete mít jedno okýnko, do kterého napíšete, co chcete, co hledáte a tam to všechno najdete. Tak, dále. Další příležitost do budoucna začít řešit dlouhodobé ukládání dat. Tohle je taková zvláštní příležitost, protože na první pohled je to spíš problém. Ona to je velká cenovka, která se nikomu nechce zaplatit. Pořešit uložiště na úrovni krajských knihoven, kterých je tedy přes 10. To je velmi drahé, velmi komplikované. Nicméně všechny instituce dnes spravují nějaký objem dat. Ať jste obecní úřad, krajský úřad, knihovna, archiv, paměťová instituce, která digitalizuje, ten objem dat bude narůstat, dříve nebo později se budeme muset naučit o ta data nějak pečovat a ve chvíli, kdy se to naučíme, i když to z začátku třeba bude trošku bolet, tak budeme schopni sdílet naše zkušenosti, jak takové množství dat spravovat. Takže to je naše příležitost do budoucna. A poslední, digitalizovat kroniky, staré tisky a historické dokumenty. Já jsem říkal, že my moc nedigitalizujeme dokumenty starší roku 1800. První důvod, nechce nám je nikdo moc půjčit. Druhý důvod, co se týká především kronik.
Tam se trošku brání jakoby archivy, a tedy v podstatě asi i muzea, že se jim příliš nelíbí, že my jako knihovny chceme digitalizovat kroniky. A částečně mají pravdu, částečně nemají pravdu. A kronika je velmi cenný historický dokument. Ve chvíli, kdy vy budete schopni vytvořit kvalitní textový přepis, tedy vám tu ručně psanou kroniku textově přepíše, takže vy v ní budete schopni v dnešní latince full textově vyhledávat, tak budete mít opravdu velmi dobrý nástroj k dispozici. Jak to dopadne do budoucna, nevíme, nicméně budeme se o to v nějaké podobě snažit. Knihovny jsou schopny digitalizovat na poměrně, krajské knihovny jsou schopny digitalizovat na poměrně vysoké úrovni, škoda to nevyužít. Tak, já tady mám jenom takové tři nějaké otázky zamyšlení, já nevím, jak moc je čas, jak když tak tady jenom zmíním a pak se o tom už tak můžeme pobavit. Otázky k nějak zamyšlení, na které by se hodilo najít odpovědi, čímž samozřejmě vám sugeruji, že my je tak úplně neznáme. Materiálu pro digitalizaci je hodně. Každá knihovna si vybírá, co máme digitalizovat. Co vás zajímá víc? Magazín o nějakém životním stylu, nebo tady z Brna František Halas, Jiří Mahen. Co vás zaujme víc? Nechám to jakoby na vašem zvážení. Ta priorita digitalizace je hodně na tom, jak se ta daná krajská knihovna rozhodne, co se rozhodne digitalizovat. Neexistuje na to dobrá odpověď. Víme, že dřív nebo později bude muset digitalizovat všechno. Druhá otázka. Jak prezentovat digitalizaci? Dokumenty už jsou v digitální podobě, jak naučit čtenáře je využívat? Máme digitální knihovny, máme projekt, který agreguje obsah několika digitálních knihoven do jedné, to je ta Česká digitální knihovna. Jak naučit čtenáře to využívat? V podstatě jde o to, že musíme naučit čtenáře, aby si pro ty digitalizované knížky chodili k nám, ne v lepším případě na Google Books, ne v horším případě na Uložto. Propagace digitalizace učíme se všichni. Jak to ve výsledku dopadne, nevíme, nicméně tím, že i v podstatě krajská knihovna je teďka schopná dosáhnout šestimístné číslo, počet zobrazených stránek v digitální knihovně nám dává do budoucna jistý prostor k optimismu. Takže prezentace digitalizace, propagace digitalizace, musíme se naučit všichni. Můj poslední problém je autorský zákon. Ten nám přikazuje díla autorsky chráněná zpřístupňovat jenom velmi omezeně. Má to ale smysl? Má pro vás smysl informace, že si tuto knížku můžete přečíst někde v třetím nebo ve čtvrtém patře vaší místní knihovny na počítači, kde si to ani nemůžete skopírovat, vzít z flešky? My z hlediska navštěvnosti víme, že moc ne, protože o ty knížky není zájem. Je tady ale jeden drobný problém. Typicky, jak moc jsou ta díla hodnotná. Narážím typicky, tady je řeč téměř výhradně o novinách z doby komunismu. Je to materiál poměrně žádaný, byť ne mezi širokou veřejností. Často těch novin nevycházelo tolik, to znamená, pokud chcete zjistit, co se v dané době dělo, tak máte opravdu jenom jedny nebo dvě noviny, ze kterých si můžete vybírat. To znamená, hodnota tohoto historického pramenu je poměrně značná. A jak jsem řekl, mezi čtenáři je o ně určitý zájem. Ale proč to digitalizovat teď? Proč ne za 10 let, když vy víte, že teďka zdigitalizujete, těch pár lidí s tou vás v knihovně přečte, ostatní si to ani nevšimnou. Trošku problém. Další problém zde je v tom, že například jeden z typických případů, kdy se využívá digitální knihovna, kdy se připravují dárky na narozeniny, často se vytiskne oslavenci výtisk novin ze dne, kdy se narodil. Setkáváme se s tím velmi často, ti lidé k nám chodí do knihovny, kdy po nás přesně chtí noviny, konkrétně ty noviny z toho dne, ať my nějak okupírujeme. Měli jsme takovouhle paní, je to myslím 2 týdny, která teda v knihovně byla poprvé, přišla za námi, že chce mamince vytisknout tady noviny z nějakého dne, byl to myslím 17. října nebo kdy. Problém byl, že to bylo pondělí a pondělí byl jediný den v týdnu, kdy ty noviny nevycházely.
Což ta paní zjistila až teda po hodině u nás v knihovně, kdy my jsme jí přivezli ten svazek k té kopírce a já jsem tam teda začal hledat ty noviny vydané k tomuto dni. Tam by ta digitalizace zrovna měla smysl. Ta paní by se mohla podívat, jo, aspoň by věděla, jestli to číslo tam je nebo není. Takže tohle to nechám jako otázku, jak moc má smysl digitalizovat materiály, o kterých my víme, že prostě nebudeme schopni zpřístupnit. Je to ale něco, co tady zůstane, autorský zákon se měnit nebude, autorský zákon se nějak rozmělňovat asi taky nebude, čili nezbývá se než zatnout zuby a najít nějakou cestu. Tak, otázky? Jo. Aha. Jo. Dobře. Jo. Tak asi. My máme v podstatě dva takové nástroje na to. První je, že k nám ty děti ze školy chodí na exkurze, takže my je můžeme přímo oslovit, můžeme jim říct. Další věc je, že máme galerii, vystavujeme tam, tam můžeme vystavovat, tam můžeme pozvat. V podstatě, my, pokud bychom chtěli, můžeme zorganizovat v nějakou přednášku, pro nás už to není problém. Můžem. Ty školy v podstatě o tohle ale zájem docela mají. Jo? Je to něco, co jde propagovat a poměrně snadno. Takže tak. Jo. Tak já vám děkuju za pozornost.